Dobrý den. Chci vám ukázat tři velmi jednoduchý, ale velmi účinný cviky, který jsem se nedávno naučil od jednoho terapeuta, který ho to naučili v Shaolinu, v klášteře v Číně. Takže nejsou moc známý, ale já je zkouším a docela myslím, že jsou prostě dobrý. Tak a je to na to, když člověka bolí v zádech. Speciálně, když ho bolí tadyhle ta část zad, což bolí většinu lidí, včetně mě momentálně, už delší dobu. Takže na zatuhlý bedra jsou tyhle ty tři cviky určený. A během jednoho až dvou týdne by ta bolest měla definitivně zmizet. Tak já vám ty cviky zrychleně ukážu. První cvik, roztáhneme nohy asi tímhle způsobem a tlačíme kolena co největší silou od sebe a zároveň i kotníky. Prostě jako kdyby jsme seděli na nějakým velkým míči. Pořád tlak do stran a zároveň ruce takhle, kolmo, aby byly zápěstí, dlaně dopředu a co nejvíc tlačit těma rukama, jako kdyby jsme chtěli odtlačit nějaký předmět. A pravidelně dýcháme nosem do oblasti beder a snažíme se o povolenou pánev směrem dolů, uvolněnou pánev. Vší silou tlačíme dopředu, kolena tlačíme vší silou do stran a zhluboka pomalu dýcháme. A tenhle ten cvik by měl trvat ideálně 3 minuty. Což začátečník nemůže vydržet, ale třeba od minuty postupně si přidávat. Druhý cvik spočívá v tom, že naopak dáme nohy úplně k sobě, tlačíme kolena i kotníky k sobě vší silou, sepneme ruce jako buddhista a ty dlaně tlačíme proti sobě silou. A mírně vyšpulíme zadek a předkloníme se, a tímhle způsobem stojíme a dýcháme zase. Dýcháme dech do beder, vedeme. Je to tak. Tak. Zase ty 3 minuty, pokud to někdo vydrží, pokud ne, tak každá minuta je dobrá. Poslední cvik je v leže na břiše. Lehneme si na břicho, dáme si ruce za záda tímhle způsobem, zdvihneme hlavu a hruď, přitom hlava je rovně, není takhle, nebo takhle, nebo takhle, díváme se rovně, zdvihneme oba kotníky, obě nohy, propneme je dozadu, a tlačíme kotníky k sobě, vší silou. A takhle opět dýcháme pomalu a snažíme se, aby jsme byli co nejvíc hlavou nad zemí a kotníkama nad zemí. A tak dále, 3 minutky. Pro mistry. Tak, to je všechno. Takhle jednou denně to stačí. Jednou denně. A budete toho mít takhle.